Moc vás všechny zdravím a vítám vás u dalšího videa. Dneska jsme vyrazili s kamarádem Tomášem na Úhoře. Jsme tady na rybníku Strž. Máme půlku května, všechno kvete. To by měl být ten správný čas, kdy se dá chytit úhoř. Si jdem vybalit věci. Ukážem vám, jak budeme dneska chytat. To je Tomáš. Skvělý rybář. Tak, jdeme na to. Aha. Tak, ještě přecházíme. Jo. Mělo by tady být víc kamenitý dno. Ty úhoři by se tady mohli zdržovat. Tak super, a kolik máme? 7:45. Tak to tam jdeme rychle hodit. Něco chytneme. Tak super tady. Jdeme se podívat za Tomášem, jak bude dneska chytat úhoře. Tak Tome, jak to máš připravený? Tak, já to mám úplně jednodušší. Průlační olůvko, nějakých 20 gramů. Uh-huh. Co se mi osvědčilo, dávám obratlík, ale ještě s karabinkou malou. Uh-huh. Je to kvůli tomu, že když chytnu třeba úhoře, když se mi opravdu na něj pověsí, můžu chytnout takhle to olůvko, a krásně odpojím háček, celou montáž a úhoře můžu pustit na zem a krásně se ho vyprostím. Jo, a nemusím ho ve vzduchu, jo? Nebo nějak složitě, on se ti zamotá vždycky do kmenovýho lasce. Co, tak používám větší háčky, minimálně 2 nůlky. A to z důvodu? Tady jsou opravdu malý úhoři a úhoř je známý, on to prostě chlamstne. A vždycky to má třeba zažraný hluboko, takže radši větší háček, méně ryb, ale opravdu sru. Se dá pak jasně. Návazec máš kolikátku? Já používám teda na úhře silnější i kmenový vlasec, 35, to stejný mám jako návazec. Jo, návazec dlouhý nějakých 25-30 cm. Aby to neukroutil. Tak. Tak. Nic složitýho, jeden háček. Je to jednoduchý rybaření na ty úhoře. Přesně tak. A jak chytáš daleko, tak od břehu ty úhoře? Jak jde? Teď jsme změnili místo, tady je hluboká voda, tady okolo 2 metrů, tak 10 metrů od břehu, takže, jasně. Takže to zkrátíme. Jasně. Jo, do 10 metrů. Dobře, tak to tam pošli. Jdeme na ně. Já to tam půjdu taky nahodit. A při záběru to vypadá jak? Při záběru. Kdy sekáš? Dávat pruty vejš, udělat větší průlad a opravdu úhoř, když to chlamstne, tak to bere do jízdy. Jo, je to prda, vylítne policajt, brzda kvílí, takže stačí krásně přiseknout lehce. Super. Krásná tak jo, výtačka. Tak ať se ti daří a... Mají to tam. Já vám ukážu, jak budu dneska chytat já. Mám tady průběžný 10-gramový olůvko. Obratlík, návazec asi 30 čísel, 2 háček a chuchvalec rousnic. Na rousnice tam je 1, ale zbytek jsou žížalky. Ještě to naspreju tímhle sprejem. Jak jsem říkal v minulém videu na sandáty, že máme odzkoušenej, tam fungoval dobře, ale na úhoře jsem ho ještě neskoušel. No a na druhém prutě máme takhle krevetku. To je taky dneska pokus omyl. Ještě jsem ji neskoušel na úhoře, ale mohlo by to fungovat. A tu taky nasprejujeme. Ty krevetky jsou malinký, dají se koupit za docela malý peníz. Tuším, že balení nějakých 200 gramů stálo, ale 50 korun. Že to vyzkoušíme, kdyby to na to šlo. Tak máme nahozeno, připraveno, asi 8:30 a budeme čekat. Jsem říkal, počasí ideální, všechno kvete, že by ty úhoři mohli brát. Tomáš měl záběr už. První záběr. Ale ta správná doba teprve přijde. Je to tak, viď, až zapadne slunce.
Věříme tomu. Věříme tomu. Tak máme 9 hodin. Před chvilkou byl krásný záběr tady na levém prutě. Rána do prutu, ale sekal jsem do prázdna. Vody jsme sami. To nádhera. Co víc si přát. Tak doufám, že vám budu moc ukázat nějakýho úhoře. Tak, máme přesně 21.24 a přišel tenhle nádherný úhoř. Krasavec na žížalu. Na žížalu na sprejovanou. Tak třeba to pomohlo. Ne, kolik myslíš tam, že má? Tak okolo 50 typuju. Zkus ho pohladí, jestli se pohne. Och. A jo. Už jede. Už jede, tak ho jdem pustit. Třetí vodu. Tak ho jdem pustit a budem chytat dál. Záběr krásný, rána do prutu, to asi neuvidíte ve videu. I rozjel brzdu. Nádhera. Tak super, to je perfektní výběr místa. To jsem rád. Přišla ryba brzo. Tak jdeme ještě zkoušet, jestli přijde další. Pecka. Jdeme ho pustit hocha. Jestli tam bude něco vidět. Plav, kamaráde. Počkej, tam ne. Tě otočím. Asi bude prd vidět. A. Tak a už je prd. Tak další ryba na prutě, ale tentokrát to úhoř není. Kapříček. Na žížalu. Malinký. Nejdeme to dostat. Tak ucho. Děkujem, ale pošli úhoře. Na 12, my už budeme balit a úhoř už žádný nepřišel, ale přišel se rozloučit. Takovýhle pěkný kapřík. Krásný. Tak doufám, že se vám video líbilo. My určitě s Tomášem ještě vyrazíme na ryby, na úhoře i na jiný. Tak nezapomeňte dát like nebo odběr a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.